59, jasný právě. Ještě máte 59. No, takže říkám... Kolik? 59 taky? No tak kolik my potřebujeme, máme holubů? No já nevím ještě, teď co ještě furt to není hotový. 59, 61. Jo, 61. Však dobře, když bude potřeba, tak ji vezmeme. Tam je něco. To je jako to sedí, teď jenom si jdete, když teď náhodou, ne, nevřali, aby si to bylo dávat plný, aby dali ten těch klidách. Jo, takový, že vy to víte, jak to máte.